to pak to asi je který to je? Ne, to není vochomůlka. Právě ten bubenej křemílek. Takže už vylese na vochomůlka. Tak a myslíte si, že to je ta vochomůlka, anebo ten vochomůlka? Ten, správně. Tak a jestli teď poznáte, který je kdo. Tak tenhle je křemílek. Tenhle, správně, ale jenom jestli jste to nespletli náhodou. Tak, to by jako oni byli naštvaní. Tak, takže si je takhle dáme zase chaloupce. Tak, takže. A teď si chvíličku budeme číst, jo? Tak. Takže na pasence stála pařezová chaloupka Jessica takováhle. Můžou za to tyhle hodiny. Tak už stávej, řekl křemílek. Až se protáhnu, protáhnem se. Na pasence hned svítilo sluníčko. Takhle tam krásně svítilo sluníčko. Léto a jaro. A víte, co se stalo? Sníh vylétl zpátky do oblak. Máme semínko, řekl křemílek. Sluníčko ukázalo zlatým prstem. Znáš to? Tamhle jedno leží. Leží na pasce. Murka ustala. Právě, to je ta, jak jsme si říkali, ta jedovatá houba. Že jo? Tak. A pak tady máš. Sítkům byla velká zima. A tak si udařili na kamenek plnou konvici čeho? Čaj. A jaký čaj je nejlepší, když vám zima? Bylinkové. Šípkové, výborně, to má hodně vitamínu C. Jste chytrý děti. Tak. A další úkol je křemílek a vochomůlka se seznámili se dvěmi bílami. Jeden ze střípků je ale proti těm bílám moc malý a tak si musel stoupnout na stoličku. Který skřítek je menší než víly? Ostružiny, borůvky. A maliny a slepičky a hudky, mňam, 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 máte rádi? Ano. A ty tam byla potýček do toho.